No tak teda jo, dámy a pánové, holahou, dobrý den, vítám vás hnedka zpátky u dalšího partu a možná i u poslední točící seance tady na Silent Hill. Spustil jsem nahrávání hnedka po tom, co jsem vlastně ukončil předešlou seanci, takže jsem hnedka ještě hnedka v akci, takže pokračujem, dámy a pánové. Poté, co jsme předešlém partu si vlastně zašli k majáku, pak jsme si skrz stoky prošli do Luna Parku, kde jsme si zazapasili ze Sibyl, posedlou Sibyl, až jsme nakonec vlastně skončili zde. Jak se na první pohled zdá v nemocnici, ale nejsme v nemocnici, protože nemáme tady mapu. A když jsme v předešlém partu na konci ukládali pozici, tak jsme se neobjevili v nemocnici, ale prostě nikde. Nowhere se tady ta lokace jmenuje. Vypadá to na první pohled stejně jako nemocnice, ale až tady budeme teďka prozkoumávat tu oblast, tak zaručeně poznáte, že to není ta nemocnice, se kterou jsme už měli tu čest, takže se podíváme, jestli tady někde můžeme jít, ale asi ne. Ani tady se nedostanu nějak zpátky. Ne, nedostanu. Každopádně bych mohl si přepnout zpátky na to kladívko, když už tak už. Tady zase budu chvilku používat tady toto, pokud bude na co teda, já si myslím, že jo, ale uvidíme ještě. Takže jdeme, zajímalo by mě, co to tady jsou za zvuky. Uvidíme, co to tu máme teda. Tohle si nepamatuju, tohle mělo vést zpátky na tu chodbu k recepci. Ale je tu nějaký výtah, takže jak vidíte, je to tady úplně jiné, nejsme v nemocnici. Budou tady prosím místa, na kterých jsme už tady všude byli. Jo, a budeme teďka tady procházet to tu znovu a nacházet nějaké věci, které jsme předtím vlastně tady neviděli, nebo tam prostě nebyli. Chápeme se. Každopádně, jak Harry říká, byli jsme povoláni. Povoláni někam. A jakmile si jedeme tím vítem, tak bychom to prý měli zjistit. Uvidíme. Ale jak tak koukám, tak jsme zjistili totální prd, jenom jsme sjeli dolů na chodbu Silent Hillské nemocnice, no. A když budu chtít jít zpátky, no, tak výtah nefunguje. No co už, dámy a pánové, co se dá dělat, takže zkusíme zase teda tradičně tady budeme chodit. Pokud jste si mysleli, že už tady žádná taková pasáž nebude, tak ano, bude. To si pište. Takže ptačí klícka. Pokud si pamatujete nemocnici, nic v ní nebylo. A teď, když se podíváme pozorně, je tam klíč, ale klícka je zamčená. Dobrá prdel by byla, kdyby ta klíč byla od té klícky. Ale naštěstí není. Jinak bych se o to vůbec nestaral. Tak. Náboje, výborně. Uvidíme, jestli tady nasyslím ještě vůbec nějaké dobrokovnice a tak. Na posledního bossa bych hračel s nějakou tou municí, ale... Já znám ještě potom nějakou takovou jinší taktiku. Co se tu na mě směješ? Nějaké dušisko. Co tam vešlo do těch dveří? Je zamčeno. A na dveřích je vyryto Falek. Falek, to je nějaké démonické jméno, mi to tak zní trošku. Co máme tady? Hele, tady je antikvariát, dámy a pánové. Z lékárničku a viděl jsem tam i brokovnici. Pozor na to, viděl jsem tady i náboje do brokovnice. Ale jak můžete vidět, ta skříň tady není. Rýhy tady po ní sice jsou, ale skříň tu není. Takže jak říkám, budeme tady v tom nowhere teďka navštěvovat místa, na kterých jsme už byli, které jsou ale trošičku pozměněna a jsou tady nějaké věci, které jsme na původních místech buď to přehledli, anebo tam prostě jsme... To vůbec, nebo to tam prostě vůbec nebylo. Tady to hodíme tak. Takže tady zatím nic. Budeme mít potom co dočinění s těmahle hodinama, ale bohužel nemáme se jak dostat těm ručičkám. Staré hodiny. Je tu čtvercový otvor a v jeho středu je klíč. Ručička hodin je klíč. Nemůžu se tam dostat, je schovaný za sklem, no. A na to potřebujeme trošičku nějaký zlepšovák. Hele! Ty jsi tu nebyla. Sestři. No pojďte. Zase další epileptická sestra, ty vole. A ještě někdo tady zvoní, jo, tady. No pojď.
Modrá sestřička, ta nebude taká agresivní jak zelená sestřička. Pojď, jeb ti jednu. Jeb ti po druhé. Tak, do epileptiáku a jdeme teď. Nejdeme, je zamčeno. tady máme další zamčené dveře. Je na nich vyryto Ofiel. Ofiel. A tady jsou tež nějaké dveře s nějakým nápisem. Všechny ty dveře s tím nápisem nebo znakem jsou vždycky zamčené. Co je tady? Co tohle je to za dveře? Zamčeno. Na dveřích je napsané Hagit. Nebo Hagis. Hagif. Nevím, jak to přečíst. Prostě dveře od našeho Hagiho Goalda. Jo, pokud znáte. Kdo by ho neznal tež, že jo. Tak půjdeme do těch, dveří, uvidíme, kam se dostaneme. No, do suterénu, jak jinak. Do našeho sklepního otvoru. Radši zhasnu, kdyby tam vystartovali nějaké sestřičky. Teď mám nějakou výhodu. Já jsem ve třídě! Já jsem zpátky ve škole! Ty vole! Jdi domů, to bych šel, vole. A rád, zlo, zemři. Můžu to rozbít? Ne. Nemůžu. Pěkné. Pěkné deja vu, vrátit se zase zpátky do školy. Tak, a tady máme co? Ukaž to. Hele, šroubovák. Teďka najít tu místnost s tím plechovým krytem, o kterém jsem mluvil, když jsme byli v nemocnici. A ten tady bude, tahle místnost. Tak ji najít a odšroubovat to, co tam... A vzít to, co tam zatím se bude skrývat. Potom a samozřejmě tady jsou... Šiky! Kleště, ty debile! Jaké šiky! Když tak kombinačky, ty vole, když už při nejhorším. Co jsou šiky? Možná tak soky, vole, toho znám, ale jinak nějaké šiky. Šuka ho šiky, vole, možná tak. Tak. No, máme kleště. Které dveře jsem ještě neskoušel, protože jako... Čeká, tyhle jsem zkoušel? Jo, tady je ten. Jo, chápu. Jo, tu jsou ještě dveře, tu jsem neskoušel. Tyhle ty dveře, ukaž. Was wir tu haben, teda. Tady byla předtím nějaká ta pradelna, ne? Tu je nějaký kohoutek a v něm je zase klíč. Vidím. Co to je za kohoutek, z kterého teče klíč? Tak tedy ještě nejde vytáhnout. Tak na to použijeme právě ty... šíky. Nástroj k práci s kovem. Zrezivělý, ale použitelný. No však. Co je na tom, že je na tom rez? Rez se seškrabe a je to jako nové. Seškrabat, pozinkovat a je to. Taky máme klíč. Ale co to je za klíč? Jsem jaksi přehledl, co to je za klíč. Ukaž to. Ká je ten klíč? Vole, ká je ten klíč? Jsem idiot, nebo ho nevidím, nebo ho nemám. Ten klíč nemám? Aha, on je tady na zemi. Bez tak tam byl, já jsem ho neviděl. Klíč Ofiel. Dobře, když Ofiel, tak Ofiel. Jdeme se podívat do dveří. Číslo Ofiel. Ofiel byl tady, ne? Ne, tady je Falek. Ofiel byl... Tady. Tak. A zase, vole, tady němčina. No, jak jsem říkal, někdy se tady objeví něco. Habe den Schlüssel des Ofiel verwendet. Jestli to čtu dobře, nevím. Ale snažím se. Co je tady? Dveře jsou zaseknuté, nejdou otevřít. Jo, no tak tohle budu řešit později, dámy a pánové, tohle ne. Nejprve si vyřešíme jiný hlavolam. A nejprve si tady projdu všechny ty dveře, než ten jiný hlavolam budu řešit. Všechno, vole, zaseknuté, teď jděte do prdele. I tyhle dveře? I ty, brute, si zaseklí.
Jo, to jsou ty dveře, kterými jsem přišel. A co tyhle dveře? Taky zaseklé. Jo, tady jsou dveře, které se otevírají tady tímhle s tím panelem. Jo, tady máme první indicí k tomu, která nám je ale k ničemu, pokud neznáme tu první. Břidlicová tabule. Jo, břidlicová tabule, anebo prostě, jak tady se píše, Grim Reaper's List. Smrťákův seznam. Seznam smrtky, nebo tak nějak. Jo, a druhá indicie je tady, pokud si pamatujete, jak jsem tady klikal na to. Bylo to prázdné. Prázdná bílá deska, nám to myslím Harry popisoval. A teď když se podíváme, tak tady je napsané. Na kamenné desce jsou vyryta jména, úmrtní list. Ano, počet osob je seřazen od nejmladší po nejstarší linii v pořadí věku. Poté, co se cesta otevře, čekají znaty, co hořečně touží po požitku smrti. Jo, a tady nám to vlastně teďka krásně řeklo, vyklopilo, jak tu hadanku vyřešit. Jo, mluvilo to tam o tom úmrtním listu, nebo smrťákově listu. Jo, a tady ti lidi, co jsou, ty čísla, tak ty musíme seřadit podle těch čísel. Od nejmenšího po největší. Jo, Albert Lords, potom, kdo tu je další nejmladší, Lydia Findley, potom Edward C. Briggs, potom Roberta T. Morgan a Trevor F. White. Ale proč to udělat, dámy a pánové, si říkáte? Když si to seřadíte, napište si ty jména, jo, v tom pořadí, jo, od toho nejmladšího po nejstaršího a podívejte se na první písmena těch jmen. Co vám to dává za slovo? Alert, dámy a pánové, poplach. Takže to stačí teďka vyťukat tady na tohle. Jo, a dveře by se měly otevřít, takže A, L, E, R, T. Easy peasy, dámy a pánové, nic těžkého. Tak, jsme ve skladu zase. Máme tu něco zajímavého? Ne, nemáme tu tajničego. Tak jdeme o dveře dál. Tady máme co? Hele, Davidova hvězda. Znak žiďáků. Šalamounův amulet, aha. Tak sorry. Sebereme ho, no pěkné. Nic víc, že tu není. Ne, nic víc tu není. Takže máme první artefakt z pěti, které tady můžeme, nebo musíme sebrat, abychom vlastně pak vyřešili finální hádanku před final bossem. Tak, a co pak máme tady? Cutscena. Lisa, what's the matter with you? I get it now. Why I'm still alive, even though everyone else is dead. I'm not the only one who's still walking around. I'm the same as them. Ale aspoň si uvědomuješ sebe sama. Oni ne. Stay by me, Harry. Please. Nemůžu. Musím zachránit dceru. Nevlastní. Save me from them. Před kým? Please. Harry. Ne, jdi ode mě. Nech mě. Jo. Promiň, to jsem nechtěl. No tohle už jsem vůbec nechtěl, aby kvůli mě krvácela. Vidíš to, co děláš, Harry? Rypla se o stěnu a co to s ní udělalo? Bože můj. Ježišmarja, tak fest se přece nerypla. Vole, ženská, nech mě být. To je ta dramatická hudba, ty vole. Až mi je té chuděrky líto. Vážně, dámy a pánové. Co se dá dělat? No tak už se uklidnila, tak vlezeme, podíváme se. Ona tu není. Ale je tady nějaká knížka na zemi. Co to je za knížka? Ukaž to.
Na podlaze leží zápisník, že by od Lízy samotné. Požádala jsem doktora o ukončení služby s tímto pacientem. Je to velmi zvláštní. Je pořád živý, ale má rány, které se nehojí. Řekla jsem doktorovi, že tady končím, že už nechci pracovat na tomto, v této nemocnici. Místnost je plná hmyzu i navzdory zavřeným dveřím a oknům se ke mně dostanou. Do nemocnice! Cítím se špatně, chci zvracet, ale nic nevyjde. Zvracím jen žluč. V koupelně teče z kohoutku hnis a krev. Zkouším to zastavit, ale nejde to vypnout. Potřebuju tu drogu! Že ty jsi byla drogově závislá. Na té droze, o které se tady už mluvilo, když jsme ještě byli v té rekreační části Silent Hillu. Pomoc. No, pozdě, nepomůžu ti. To si musíš zajít za nějakým odvykacím expertem, ne za mnou. Tak jo. No, každopádně. Co teda teď, dámy a pánové, říkáte si? Teď nastal čas vyřešit tu druhou hádanku. Kterou jako absolutně nechápu, jak máte přijít na řešení, jako jedinou hádanku. Nezlobte se na mě, lhal bych vám, kdybych se tehda, když jsem to hrál prvně, nepodíval do návodu, jo, protože tady máte sice indicie, jo, tady máte váhy, dvojku, jo, potom tady máte, co to tu je, rak, to je moje znamení, by the way, rak desítka, jo, tady máme, co to je, kozoroh čtyřka, jo, a tady ryby, jo, ryby nula. Jo, takže jako nezlobte se na mě, jestli to má být nějaké pořadí toho zvěrokruhu, jak to jde po sobě, tak sorry, já pořadí zvěrokruhu neznám. Takže já jsem přišel jedině tady na to, že musíte u každého z toho, jo, potom tady u střelce, u kozoroha a u blíženců, jo, musíte namačkat nějaké číslo. U kozoroha jedině vím, že tady prostě je ta čtyřka, jo, takže zmačkneme čtyřku, jo, ale jak potom přijít na ty dva čísla, neptejte se mě, nevím, ale je to, tady je šestka, mám takový dojem, jo, šestka, tak, čtyřka a tady by měla být osmička. Jo, a když bychom to měli teďka zadat, tak by nám měla vyjet tam ta destička, která tam je v tom zasekla, no. Neptejte se mě jak, prostě je to takhle, jo, a pokud na to někdo kouká, kdo ví, jak tady tahle hádanka, jaký dává smysl, tak se klidně podělte do komentářů. Rád se přiučím, protože nevím, jak na to mám přijít. Podíval jsem se do návodu, jak říkám, viděl jsem 648, a zadal jsem to a prostě jsem to neřešil, no. Každopádně, co jsme to vlastně sebrali, když se na to podívám, co to máme? Šutr času! Jaký šutr pro boha, kámen? Jsme snad, vole, v parodii na Harryho Pottera, šutr mudrců, nebo co? Je, ty vole, segro, zdravotní. Ty vole. Mě trošku překvapila. Nejste kvalifikovaná sestři tady s tím nástrojem, říkal jsem to už vašim předchůdkyním. Tak toho laskavě nechte, kurňa. Každopádně ten šutr času, no, budu to tak prostě tady nazývat, jo. Slouží právě tam k těm hodinám, dámy a pánové. K těm hodinám, které vlastně jsou v té místnosti z toho antikvariátu. Jo, které jsou, když vlastně vlezu tady. Ne, tady je ten, tady je ptačí klícka. To bylo tady. Jo, dámy a pánové, když nemáte mapu, jo, tak tady se musíte řídit orientací a víte, jak já jsem na tom s pamatováním. Moc dobře ne. Takže, proč to ukládám? Až potom, vole. Takže teďka teda do těch hodin investujeme. Tady ten šutr času. A ten klíček vezmeme. To by měl být, myslím, klíček od té ptačí klícky. Ty vole!
To bylo nebezpečné. Co kdyby ti to přistalo do oka? Klíč na... Ne, tak je to klíč s názvem Hagit. Teď půjdeme do Hagiho dveří, dámy a pánové. Tak fajn, takže teď to uložíme. Tak. A půjdeme se podívat, co a jak teda. Co se skrývá za Hagiho dveřma. Žádný enemax nám tu nerespavnul, no dobrá. Já nic nenamítám. Tak. Tak, co nám tady skrývá Hagi Goalt? Výtah, aha. Děkuju. Děkuju za výtah. Tak, kam můžu jet? Jednička, dvojka, trojka. Jak se podíváme teda do druhého patra, vememe to postupně. Doufám, že to tu není zase zavřené. Nebo zamčené spíš. Z druhé strany. Není, co se stalo? Ojojoj. Zdravotní segry. No pojď. Ježíš Maria, pojď, trvá ti to jak psovi sraní. Lež. Sestři, odpočiňte si. Podívejte se, jakou zas máte epilepsii. A ještě tady máme jednu. A je tež modrá, ta je v pohodě. Jep! Jep! Dobré. A ty to teda vememe postupně. Tyhle dveře zkusíme. Zaseknuté. Tyhle dveře. Zaseknuté. Jak jinak. Tyhle dveře. A průchozí. Tak, jsme zpátky. Dámy a pánové v tom. Ježišmarja, jewelry. Jak je to česky? Klenotnictví. Tam předtím, než jsme vlastně narazili na toho Silent Hillského Olgoje Chorchoje, na toho červa, toho bossa. Jo, teď už se tam zpátky dostat nemůžu, jo, tady je ta lavička a tam vlevo přece byl, pokud si pamatujete, co tu máme krom toho. No, samozřejmě máme tady prstýnek, dámy a pánové, který tady nebyl na tom pouštářku předtím. Tak dobrá. Nuže dobrá, dámy a pánové. To by bylo, co se týče klenotnictví. Tak tu, tady tyhle dveře, ukaž to. Zaseknuté. A tady? Taky zaseknuté. No pojď. Kladivo čeká. Kladivo čeká. Tak si na to kolikrát mi už švihli tím... Nožem, Ježiši Krista, už! Už teďka to je. A já mám tonik. 16 tonika. No lež. Jednou jsem tě švihnu, teď na tebe šlapnu. Nešlapnu. No, každopádně. Tvoji segru, segru od segry necháme. Necháme teď být a podíváme se, co tady je v těch dveřích, než půjdeme na ní. A! Otevřeno, něco jsme odemkli. Jo, aha, my jsme zpátky v tom. Neptejte se mi, jak jsme se dostali těma dveřma z vyššího patra, žádné schody tam nebyly. Zase zpátky do prvního. Neptejte se mi na to. Prostě jsme v lokaci nowhere. Tady nedává smysl nic. Takže bohužel, no. Ale tam jsou ještě dvě sestřičky. Zasekle dveře. Taky zasekle. Počkat, teď už jsou nebezpečně blízko, tak pojďte. Nejprve jedna a pak druhá. No pojďte, já počkám. Nejprve jedna a pak druhá. Netlačte se. A počkej! Tak a ty na tebe už šlapnu. Která ještě žije, vole? Au, ježišmarja, to bylo drastické. Tak, zaseknuté. Jsem si říkal, jaký smysl je tohohle patra, když všechny dveře jsou zamčené a odemkl jsem si jenom průchod dál. Co tu máme? Jo, tady máme ten ocelový kryt. A, je přišroubovaný. Na co mám ten šroubovák, he?
si říkáte, co jsem to tu vlastně předtím sebral? Znak Merkura. A nějaký ten prsten. Tak a tady je klíček, který je ale... Klíč, který je pod proudem a nemůžeme se ho dotknout, takže jsme ten hlavolam vyřešili jenom z půlky. Musíme najít cestu do sklepa, dámy a pánové. Vlastně už jsme tam byli v tom sklepě, mám takový dojem. Ale ne to. Nevypli jsme proud. Či mě to mohlo napadnout? Jo, počkej, ještě tady tyhle dveře, zkoušeli jsme je? Neskoušeli, ale něco tu je. Náboje. Aspoň, že tak. A ještě tady máme... Foťák! No to se podívejme, no foťák tady máme, foťák. No jo, když ještě jsme nebyli v třetím patře, tam se podíváme. Tam ten foťák vlastně využijeme teďka, takže zpátky teda k výtahu. A půjdeme teda do... Do toho třetího patra. A posledního doufám. Doufám, že už se tam zase neobjeví haluška ze čtvrtým patr. Budu v to doufat, dámy a pánové. Tak, třetí patro. Teď to bude vypadat úplně jinak, než se budeme pamatovat. Jo, když vlezeme tím výtahem, tak jsme ty vlastně... No, řekněme, že tohle je ten kostel. Jo, kde jsme vlastně už byli možná s tou... Tam v tom... Ježíš Maria, v tom starožitnictví, kde tam byl ten průchod za tou skříní, je tady ten oltář. A zapamatujte si tady tyhle ty dva obrazy. Jo? Světlo do budoucnosti. Jo? A když se podíváme tady do tohohle, nebo na tenhle ten obraz, tak tady je zase světlo, co osvětluje tmu. Jo? Oba dva obrazy mluví o světle, dámy a pánové. Jo? Takže nám stačí jednoduše si ty obrazy vyfotit a ten blesk, který vlastně ten obraz ozaří, tak nám tam vlastně zanechá jednu indici k vyřešení další hadanky. Ale samozřejmě měl bych si stoupnout více k tomu obrazu. Tak. Vidíte to? Světlo, co osvětluje tmu. Ano. A to samé ještě uděláme teďka na druhém obrazu. No a říkáte si, k čemu to je. Jo, máme tady dvoje dveří, nalevo i napravo, které jsou vlastně zamknuté a nejde je otevřít. Jo, otevřete tak, když namačkáte na ty desky, které jsou na těch dveřách, právě ty vzorce, které nám vlastně se teďka odhalily na tom obraze. Takže tady máme pravítko, jak já tomu říkám, pravítko, L-ko a šipku. Dobrá, přesně v tom pořadí, jak to tam je takhle nahoře. Takže pravítko, L-ko a šipka. Dobrá. Takže teda... Pravítko. Teďka L-ko. A tady šipka. Snad jsem to dal dobře teda. A je to. Tak se podíváme za dveře číslo 1, dámy a pánové, co tu máme. Ale nejspíš bychom tady neměli mít nic. Až na... Klíček od ptačí klece. Tak přeci jen se nám tady vyplatilo jít. Teďka jdeme na druhé dveře se podívat, dámy a pánové. Teď na ty druhé. Tak. Tady máme... Stoleček, plusko a zase pravítko. Jak já tomu říkám s oblibou. A to pravítko je... Jo, tak dobré. Takže začneme, než zapomenu to pravítko, jak bylo. Takže pravítko bylo takhle. Potom tady bylo plusko teda. Nebo kříž, říkejte si tomu, jak chcete. A stoleček nebo obracené účko. Já jsem si to pojmenoval podle sebe. Tak. Nic složitého. Tak, tady máme tonikum. Tady nám něco se valí na zemi, ale přečíst to asi nepůjde. Ale tady máme
něco důležitého na stole, přesněji tady, tohle. Totéž. Vyšetřování pozastaveno. Dealer drogy nebyl dopaden. Podezřelá úmrtí pokračují. Starosta nebral drogy, drogový funkcionář zemřel na náhlou srdeční slabost. A zas německy, vole. Gibt es andere, sie ist ziemlich alt. Co já jsem kurva Němec nebo co? Grossbrand in unserer Stadt, sechs Häuser zerstört, verkolter Körper von Alessa Gillespie, sieben in Anschluss gefunden. Asi se mluví o japonském, rakouském Anschlussu. Brandur Sasche wird derzeit noch ermittelt. Kurva, proč je to, proč to tu není přeložené, pane překladatel, jak jste to překladal? To je bez tak důležité něco o Alese a vy to tu nepřeložíte. Vole, nevím. Kurva, scheiße Deutschland, vole, nevím. Nejsem Němec. Proč to tu nepřeložil, pane bože? Tak je důležité info. On to nepřeloží. Jako já oceňuju, že čeština vůbec vznikla, ale tak kurva, se to přeloží úplně, ne? Tak jo, takže zpátky do prvního patra. Do místnosti s ptačí klíckou. A uvidíme, co tam teda bude. Jo, počkej, my jsme teďka v tom Hagiho koridoru, v tom výtahu, v prvním patře. Takže zpátky sem. A tyhle dveře teda. Každopádně by mě zajímalo, kdo dělá ty zvuky těch křídel. Ten klíč? Ten nějaký klíč z Harryho Pottera, vole, jak tam musel Harry v tom prvním díle chytat ten klíč na tom koštěti? Tak, každopádně vem ten klíč, ty joudo, co to je? Klíč Falek. Alek.